Kruciš. Ahoj, páji. Chtěl jsem ti popřát všechno nejlepší a ostatní někam odešli, poslyšli někam, zřejmě na čutku nebo co, tak ti musím pogratulovat sám. Rychle. No co takhle pozdravit, mladej? Jo. A kam všichni běžej? Dělej, ještě tam mají volno. A už si vzpomínám, dneska je vlastně branč zadarmo. Je to za branč? Odpuste, pane, odpuste, ale mimozemšť tady na branč opravdu nepouštíme. Nikdo se tě neptal, ty pozemské červe. Proboha. Zalej si na putu na paníny. Dobrý, tak já zasletím.